Perský koberec a na něm sedí podivný pán. A volá na vás dva, nastupte! Thank you.
Možná si ptáte, proč jsem se byl jako převléka, ale já jsem to před 20 lety zpíval v tomto náčelníku, musel jsem ho jenom doma trošku pohledat, mezi hadem jsem ho našel. Pořád mi je. Malý. A následuje teda naše píseň, která se jmenuje Metro.